jak soupeš, jo? Jsem to tady vylil do krčit a jsem se ta voda... No, tam jsem byl splašný. To možný? Teda. A vždycky, když to vaříme, tak je takhle papáš, víš? Stejně chutnají. No. A on teda, co jsem koukal, tak oni jsou hrozně léčivý. Stejně chutnají a jsou estenika. Teď už ne, já už jsem bych moc nedomočila, já jsem nevěděla, kolik papáš, jsem zamočila málo. Hodně, to by to nestačilo. Tak už jsem to musela. To trvá ještě, když se do sebe to musíme sáknout, víš? Estenák. Co se ti prvná kvůli? Tak si jenom umejte ručky, prosím, jo?